Trávíme teď týden v Toskánsku. Vila nabízí celkově 6 pokojů a letos jsme se rozhodli pro ubytování se snídaní. V pondělí jsme si udělali výlet do Pečioly. Využili jsme nabíječku v garážích. Městečko samotné je známé svou moderní architekturou, na kterou láká nové turisty. Několik maleb patří k cyklistice. Ve městě je nespočet zrcadel. Tak hádejte, kdo v něm byl nejkrásnější. A tady srdečka. Tyto vázy jsou tu už z dob Etrusků 2,5 tisíce let staré. A krásná vyhlídka je jedním z bodů, na které má určitě smysl se zastavit. K terase je přilehlá kavárna, která si drží cenu kafe stále kolem 1 eura. Obecně jsme se ale shodli, že v rámci turismu by tu mohlo být víc věcí pro návštěvníky. A tady je pindík! Vydali jsme se na krásnou procházku a ochutnali výbornou místní zmrzlinu. V úterý večer jsme vybrali 3 výherce. Kdo si vybere, co bude chtít? Věra Rejhonová. Gratulujem! A ve středu večer Jsme se vydali oblastí Chianti do známé restaurace zpěváka Stinga. a ve čtvrtek se loučíme s bazénem. Děkujeme za sledování. Doufáme, že jste si to s námi užili a také děkujeme za případné komentáře.